další. Jmenuji se Dominik Buršík, jsem konzultant v DISIVu, respektive člověk, který se teďka momentálně stará o konzultační práci a časečný vývoj toho nástroje. Dneska bych vám chtěl popovídat něco o cenotvorbě. Chtěl bych, aby vlastně každý z vás si vlastně dneska odnesl aspoň něco, nějakou takzvanou kuchařku. To znamená hnedka po tom semináři vlastně dokázal vidět, věděl, co má udělat, s té cenou to bude trošku lépe. Ať se trošku představím, tak já momentálně ještě pořád studuji na VUTčku podnikání ekonomiku, což je takový dobrý vlastně základ pro tu teoretickou rovinu cenotvorby. Konkrétně vlastně mikroekonomie tak teoreticky zasahuje velmi, velmi do takzvané ideální tržní ceny, jo, nabídka, poptávka, což, jak vám každý teoretik řekne, tak není úplně jednoduché potom převést do té praktické roviny. A zároveň to je něco, co já když si budu jako rovnou příležitost tyhle znalosti a vědomosti vlastně převést do té praktické roviny. Připravil jsem si pro vás vlastně prezentaci, na kterou budu dávat nějaké ty základní informace, o které budu mluvit. A začal bych úvodem nějakým vlastně kontextem, vlastně, protože se tady vůbec potkali. Ten růst e-commerce biznesu v České republice je ohromný. Teď dokonce ještě po tom covidu, kdy jako většina kamenných prodejen v dubnu, v květnu zavřela. Teď nás to teda možná čeká znova. Nevím, jestli před Vánoci nebo před volbami, ještě ne, ale jakmile se odvolí, tak nouzový stav a možná se bude opět zavírat. A zároveň český e-shop je, no, český e-commerce trh je poměrně unikátní tím, že na něm je neskutečný množství e-shopů. No, my jsme skutečně taková rarita ve světě. Zatím 46 tisíc e-shopů s tím, že nějaké 3 tisíce zaniknou, ale neustále, každý rok, ale neustále se vlastně vytváří nové a nové, což trošku působí potom na, vlastně na profitabilitu finanční stránku těch větších hráčů, středních hráčů, kteří se snaží vlastně optimalizací docílit toho, aby si snížili náklady a tím pádem dorovnali nějakou ziskovost. Co se hodně dočíte na vysoké škole, takže průmysl 4.0 je dneska vlastně ohromným klíčem k nějaké udržitelné ekonomice. Často jsme považováni stále za střední Evropu v tomhle případě, to znamená, nejsme tomu úplně daleko. A na druhou stranu, já když jsem se nedávno hledal bydlení a díval jsem se na bezrealitky, tak bylo zajímavé pozorovat, jak mi vlastně už odpovídá nikoli člověk, ale stroj. A tak se tam trošku zabádal, zjistil jsem, že dneska už se na českém internetu optimalizují i chatboty. To znamená, že vám odpoví vlastně úplně cizí přístroj, ale zároveň vám velmi dobře poradí. Takže pak jsem si uvědomil, že na tom vlastně asi nemám s tou inovací a využití dat tak špatně. A dneska e-shopy využívají automatizaci a celkově velké databáze pro e-mailing, PCčka, logistiku a podobně. Snaží se vlastně jakýmkoliv způsobem dostat k těm lidem a z toho konverze, což je poměrně zajímavý, protože se stále jedná o nějaké marketingové kanály. Zatímco ta cenotvorba, což je vlastně to, proč jsme se tady dneska potkali, tak to je něco, co je pro ten business vlastně naprosto podstatné. To znamená, za jakou tržní cenu budu prodávat, jestli budu prodávat s vyšší marží jeden produkt nebo s nižší marží 100 produktů. A vezmeli potaz nějakou užití automatizace, tak my dneska jsme pořád v takovém jako napůl dechu stavu. Když se ten pricing řešíme, ale vlastně tak jako napůl plynu, dá se říct. Jo, tady na tom grafu to je ukázáno pěkně vlastně vlevo dole. S tím, že je to možná způsobené tím, že jsme se trošku zasekli v Excelu, a kdy já jsem z praxe byl překvapený, když jsem přišel k nějakým velkým hráčům a i tam vlastně v momentě, kdy měli nějakých 10 000 produktů, tak vidím, jestli tady seká zvuk. Tak, slyší mě všichni. Teďka poprosím o součinnost komentáři, jestli je
trošku lepší, případně. Tak, doufám, že jsem to trošku zlepšil. Šel jsem z naší Wi-Fi na mobilní data. Tak snad je to teď už lepší. Perfektní. Vidím komentáře, super. Tak. Každopádně moc děkuji za komentáře. Kdybych zjistil po 10 minutách, že jsem mluvil do prázdna, tak byl z toho trošku smutný. Můžu teda navázat na to, co jsem říkal, že dneska i v případě, že má e-shop, dejme tomu 20 000 produktů a v každém případě vždycky je tam nějaký jako dobrý důvod pro to přecenění, pro tu dynamizaci a automatizaci, tak stále jsem dělal tabulky excelové, kde bylo vlastně 20 000 produktů a pracoval se s tím tak, že jsem vytvořil vlastně jenom sum funkce a nic dalšího. Tak. Tak snad je to lepší teďka. Vidím pořád v komentářích, že připojení je špatné. Tak. Tak možná už trošku lepší, perfektní. Co já jsem si pro vás připravil dneska, tak jsou vlastně nějaké tři základní kroky k tomu, aby se pricing řešili dynamicky. V prvním kroku se bavíme o vlastně předpřeceňovací fázi, to znamená mít v pořádku informace. Ale předtím, než se do toho pustím, tak jsme si pro vás připravili něco, čemu říkám, jak jsem říkal na začátku, kuchařka. A je to vlastně takový mix toho, co je potřeba udělat pro tu vlastně zestrategičtění pricingu. To znamená, než se vůbec dostaneme do toho, že dáme důraz na automatizaci cenotvorby, tak je hrozně důležitý nastavit si priority a říct si, jestli mám vyřešený vlastně všechny ty základní parametry. Jo? Jestli mám dobré produktové zboží, portfolio, jestli mám rozjeté marketingové kanály, kudy mi vlastně přichází traffic na moje webové stránky a díky tomu já můžu prodávat. Já vám se teďka můžu doporučit to, abyste automatizovali cenotvorbu, nicméně pokud budu vědět to, že vlastně nemáte ani vlastně základní procesy e-shopu dobře vyřešené, tak si myslím, že ty priority leží trošku někde jinde a možná by bylo lepší tím pádem se úplně nesoustředit na cenotvorbu, ale spíš na to, aby vůbec ta společnost přežila, ten e-shop přežil. V momentě, kdy se bavíme o tom, že teda předpokládám, že všichni, pokud máme e-shop, tak ty data máme v pořádku, respektive traffic a podobně. A potom je potřeba si dobře hlídat data o prodejích, protože v momentě, kdy já nějak přistupuji k podnikání, tak musím vidět, za kolik já ten produkt nakupuju a za kolik ho prodávám. Což proč to říkám je, že dneska ty data jsou často udržována poměrně chaoticky, zase v nějakých excelových tabulkách, jak jsme se předtím ukazovali. Kde mám několik milionů dat, ale vlastně tím, že se z nich nedokážu vůbec orientovat, tak mi nic neřeknou. Také jsem se už setkal s tím, že informace jsou, dá se říct, jako nevyplněné, respektive chybí, a tím pádem vzniká ohromné zkreslení, k čemu se nechceme dostat. A vlastně hodně důležité je potom i pracovat s něčím, čemu se říká hrubá marže a čistá marže. Já pokud pracuji s hrubou marží, tak říkám, jasně, produkt koupím za 100, prodám ho za 200, mám nějakou hrubou marži. Jenomže jaké jsou moje další náklady, jaké jsou moje fixní náklady na provoz, dejme tomu, kanceláří, na logistiku, mám nějaké vratky. Jo, to jsou neustále parametry, které je potřeba zohňovat.
Často se setkávám s něčím, co se říká, čemu se říká nákladová cena. A to já retail cena musím zohlednit taky. Řeknu to jinak, v momentě, kdy nakoupím produkt za 100 korun, dejme tomu hrníček, prodám ho za 120 a náklady vlastně na každý produkt nebo na pořízení, tak mám pro mě 30 korun, tak u toho produktu ztrácím. A což je taky jedna z velmi zásadních chyb, kterou i střední e-shopy často mívají, že často jdou třeba po konkurenci tak natvrdo, prostě nejlevnější konkurent minus 1%, každý den přeceňují, perfektní, ale tím se vlastně dostávají sami do nějakých, do úzkých a často tyhle e-shopy, dejme tomu, po několika měsících nejsou už schopni vůbec přežít. Jo, takže určitě je třeba si před tou cenotvorbou ujasnit priority a ujasnit si marži a ujistit se, že je správná doba ten pricing vůbec řešit. Jo. My jsme tady s kolegou nazvali nějaké kostice ze skříně a panuje to vlastně z praktického hlediska, kdy jsme takhle přišli do jednoho e-shopu, který měl zájem o náš nástroj a vlastně jsme zjistili, že ty finanční ukazatele, který měl, tak říkali, že dlouhodobě nemá absolutně šanci přežít. Jo. Ačkoliv měl ohromný obrat, proti tomu vlastně, jak ten e-shop vypadal, tak v podstatě prodělával na každém prodeji. V momentě, kdy máme tyhle všechny parametry, to znamená, máme kvalitní e-shop, máme traffic, víme, že prodáváme dobře, tak je potřeba se dostat už k tomu strategickému cenění, jak o tom často mluvím, což se skládá vlastně z nějakých čtyř možností. Metoda salám, to, že to dělám potom ručně, a nebo na základě pravidel a umělé inteligence, to je nějaké jako čtyři základní rozdělení. My jsme původně ještě plánovali s kolegy, že vám tady povykládám něco o historii cenotvorby, o tom, jak dejme tomu v Turecku vám nabízí vlastně smlouvají a podobně, ale myslím si, že to není úplně důležitým předmětem té naší diskuze. Naším předmětem je ukázat si, jaké jsou dneska možnosti. Metoda salám, neboli já ji říkám často ještě metoda burst, konkrétně, že vám je vlastně cenotvorba úplně burst, nebo máte úplně na salámu, tak je vlastně nejvíc používaná. Je to vlastně poměrně jednoduchý, začnu e-shop, naskladním zboží, nakupím ho, dejme tomu za 1000 korun, jeden produkt, tak tam plásnu cenu vlastně 14,99. Tu cenu nechám být až po dobu životnosti toho produktu. Což je vlastně nejjednodušší řešení a v momentě, kdy ten krok jedna, který jsme si teďka ukazovali, není úplně dostatečně podchycen, tak je to za mě doporučované řešení. Jo, jak jsem říkal, vlastně mít ty priority nastavené. Na druhou stranu dneska už ty větší, střední, vyšší e-shopy, ty menší, ví, že ta dynamizace má smysl. Přece jenom z našich zkušeností ten nárůst zisku, ze zkušenosti vlastně výzkumu, tak tam vždycky viditelný je. A na tu roční optimalizaci existují vlastně dva přístupy. Jeden je citový, takzvaný emoční. To znamená, že já jsem nákupčí a řeknu si, díval jsem se na Heureku, konkurence prodává daleko levněji než my. Podíval jsem se, že ten produkt se neprodává, tak zlevním třeba na nějakou cenu, třeba 13 korun. Což je dobrý, pokud máte kvalitního člověka. V momentě, kdy ty data jsou hodně zkreslená, máte nějakou emoci, ten produkt třeba dlouhodobě se vám prodával a najednou se neprodává, tak ty data můžou být hodně zkreslená a ten emoční přístup nemyslím je úplně vhodný. V každém případě já doporučuji mít spíše ten strategický přístup. To znamená, že vezmu všechny proměnné parametry, které pro tu cenu dokážu zohlednit. A může to být konkurence, může to být doprava, může to být sezóna, může to být výkon produktu, počet konverzí, který mám celkově na e-shopu. Ještě teda kontrola u všech, zvuk je v pořádku. Tady píše mi tady Tomáš, že je něco v pořádku, že si nejde zvuk zlepšit. Jo, tak mám pozitivní reakci, že všechno v pohodě. Vlastně. Tak.
Já bych teda velmi rád něco s tím udělal. Bohužel to jsem tady v takových omezených podmínkách, tak doufám, že to není úplně nějak tragický, že byste mi vůbec nerozuměli. Tak. Pojďme dál. Co se týče toho strategického přístupu, tak tam je akorát jedno základní úskalí, a to, že v momentě, kdy vy chcete... zkusím teda vypnout video. Tak snad to bude celá lepší. V momentě, kdy já se snažím vzít všechny parametry v potaz, tak pro mě jako ruční práce je to ohromně časově nákladné. Jo? Já musím mít prvně do informací o tom produktu, podívat se, jak se mi prodává, informace o heuréce, o konkurenci, a dejme tomu vnímat tu sezónu. A než já vlastně tyhle všechny parametry zohledním, tak úplně pár minut. Což samozřejmě není úplně problém, ale v momentě, kdy mám těch produktů, dejme tomu desítky tisíc, tak už dívat se na to stylem ručním úplně nejde. A zároveň je to toto přístup vlastně středních e-shopů, který se soustředí primárně na přesměňování shorttailu a říkají, mám prostě 10 000 produktů, nejvíc se mi prodává třeba prvních 100, tak ty budou pravidelně přeceňovat, mají na to dejme tomu nákupčího, dva nákupčíky, pravidelně chodí a přeceňují ty produkty. Nicméně to úskalí je takový, že z našich výzkumů vyplývá, že i ten jeden nákupčí zvládne asi 50 až 100 produktů přeceňovat na nějaké stabilní bázi, a to v momentě, kdy jich má třeba pod sebou jako zodpovědnost 8 000, tak nemá cenu, nemá absolutně šanci zvládnout. A z toho důvodu přichází vlastně třetí možnost, a to jsou rule-based modely, neboli přesuňování na základě pravidel, což je vlastně i fokus nástroje, na kterém se spolupodílím při vývoji a při konzultaci. A ten vlastně říká, že vy si přednastavíte nějaká pravidla, jak se ta cena má chovat. Jo? Když to mimo napříkladu, řekněte nástroji, že pokud budete s tím produktem nejlevnější na trhu, tak ho zdražte. Je ale krátkozraký pro rule-based modely používat jenom parametr konkurence, což je zároveň taky často využívané. U toho přesňování ručního, tak jak jsem si říkal, že musím zohlednit i víc těch možností. Jo. Celková prodejnost, třeba poptávka po hygienických potřebách a rouškách během covidu, a tohle mi konkurence neporadí. Jo, i proto je důležitý třeba sledovat i vlastní skladovost a vlastní konverze. Jo, sledovat počet zobrazení, jako mám poptávku po tom produktu. A obrovská výhoda rule-based modelů tak je to, že vy jste schopni reagovat téměř okamžitě. V podstatě během 5 minut spustíte přeceňování a produkty máte okamžitě na svém e-shopu aktualizované. Vlastně dejme tomu Amazon například udělá 2,5 milionu změn cenových denně. Jsou na českém e-commerce e-shopy, kteří přeceňují na, dejme tomu, 12x denně, to znamená každé 2 hodiny. Zatím jsem ještě neslyšel, že by někdo přeceňoval každou hodinu. Takový jako střed v disivu, to, co my jsme zvyklí u našich klientů, tak bývá jednou denně. Jo, prostě ve 3 ráno zapnu přeceňování, ve 4 ráno mám aktualizované produkty, pak to nechám být. Samozřejmě není problém to zapnout třeba ještě třeba ve 4 odpoledne, a nicméně tam zaspůsobí to, že některé e-shopy mají strach, že v momentě, kdybych někdo měl v košíku nějaký produkt a já mu ho zdražil, tak ten člověk se asi naštve, což je poměrně pochopitelný. A zatím z těch zkušeností, co máme, tak to na té jednodenní bázi je to jako velmi dobrý. Zatím ten konkurenční boj není takovej, že by se tam neustále ty ceny vlastně měnily nahoru a dolů po nějaké hodinové bázi. Pokud se bavíme už o tom, že ten produkt prodáváte, dejme tomu, 1000x, 10 000x denně, je už možný i zvážit, jestli nepůjdete do umělé inteligence. Co je problém na umělé inteligenci je, že je vlastně úplně hloupá. A co ona dělá, je, že hledá v datech korelace. To znamená, že vezme 10 000 produktů, naučí se, najde korelace v zákaznickém chování a tohle se nastuduje a podle toho vlastně vyplivne cenu. Což se dá velmi dobře aplikovat třeba na, dejme tomu, rohlíky v bile,
nebo másla, což jsou produkty, které se prodávají opravdu jako v tisícovkách, desetitisícovkách. A ty výsledky jsou velmi dobrý. A nicméně na poměry české e-commerce, kdy se bavíme třeba o prodeji třeba hraček, bavíme se o prodeji hygienických prostředků, bavíme se o prodeji oblečení, tak tam těch dat nikdy nebudeme mít tolik. A i modely jsou výborné právě pro e-shopy, které prodávají rychle obrátkové zboží, a nebo pro B2B obchody, B2B firmy, které opravdu prodávají, dejme tomu, propisky do všech firem v republice. Pro potřeby toho, že máte jeden produkt, třeba 100 prodejů denně, nemůžu doporučit, protože ta umělá inteligence nebude mít na čem stavět. Takže když to mám zpátky do té kuchařky, tak pokud je dobrá cena řešit pricing a mám vymetené kostlice ze skříně, tak si potom vyberu, jaká strategie je pro mě dobrá. Pokud mám méně než 1000 produktů, tak zvážit, jestli to ještě nepůjde ručně, jestli není spíš lepší se věnovat tomu short tailu. Případně už i pod tou tisícovku je možné zvolit rule based, jo, na základě pravidel. Pokud mám 1000 produktů a více, určitě doporučuji rule based cenotvorbu, která vlastně vám dokáže pokryt úplně celé portfolio. A pokud mám víc než 10 000 prodejů, jak jsem říkal, už u toho másla v bile, možná je čas řešit umělou inteligenci. Třetím krokem, kterým bych vám rád pověděl, tak je potom vyhodnocení. Protože co vlastně pro to správné vyhodnocení musíte mít, tak je dobrý data, musíte dobře přecenit, ale vy musíte vědět, co vám to přineslo. Jo. Pokud to nevíte, tak bohužel je to vlastně dynamické přeceňování vlastně jeden zase na půl plynu a můžete dělat jakékoliv testování, ale nevíte, k čemu vám to je. Pokud by byl svět jednoduchý, tak já prostě nastavím na 1.7. až nebo na celý červenec nastavím nějakou marži, sleduji vlastně, kolik se mi udělal prodejů a otestuju to potom oproti předchozímu období v srpnu, kdy tu marži zvýším. Což zní velmi teoreticky, zní to velmi, velmi vysokoškolsky. Nicméně ta realita je taková, že mi do toho vstupuje ohromné množství datového šumu. Jo, to, že já netestuju, tak je perfektní, nicméně je tady vliv nějaké sezóny, nákupní chování typu Black Friday je Vánoce, i výkyv v poptávce, jo, výkyv v tom, že najednou zaprší a lidi začnou víc kupovat softshellové kabáty. A to je právě ohromný problém, protože pak si, když špatně vyhodnotím, co mi pricing přinesl, tak potom přicházím vlastně s iluzorními výsledky, a které nejsou dobré, nejsou založené vlastně na pravdě, a to si ukážeme, jak tomu předejít. A v prvé řadě, pokud chci správně vyhodnotit, co mi pricing přinesl, tak mám možnost buď AB testování, to znamená, že nasadím na jednu kategorii produktů jinou cenu například, nebo dynamický pricing, na druhou část produktu nasadím vůbec. Což je dobrý řešení, nicméně si potom vlastně ubíráte možnost toho mít dynamický pricing vlastně na celém portfoliu. A proto je za mě i jako dobrá varianta potom porovnávat s předchozím obdobím. Jo, buď se stejným obdobím minulého roku, nebo s předchozím měsícem. A je perfektní potom si vlastně vybrat relevantní cíl toho, co chci dosáhnout. Protože pokud já chci jít spíš po obratu, chci spíš mít vyšší obrat, tak tam spíš doporučuji zlevňovat produkty, mít víc prodejů a zároveň mi to, někdy jo, ale nemusí to znamenat zvýšení zisku. Jo? Proto když si v rámci dynamického pricingu, tak většina klientů chce spíš mířit na optimalizaci marže a ziskovosti těch produktů. To znamená mít konstantní množství prodejů, ale zvýšit marži, vyšší ziskovost. A vy se vlastně můžete rozhodnout tak, jak podle vaší strategie, kterou má váš e-shop, podle toho, proč to podnikání děláte. Každý e-shop míří nějak jinak, záleží to i na síle brandu a na dalších faktorech. My jsme tady už naznačili něco, čemu říkáme datový šum,
A na tom grafu, kde by byl svět jednoduchý. A pro ten šum a pro to AB testování jsou potom důležité některé pojmy. A tím prvním je kanibalizace, která mi říká, že já když si koupím jeden produkt, tak tím pádem se nekoupím druhý. Jo, můžu to považovat za jako například, že substituce se používá. A když tomu napříkladu, tak já pokud půjdu na e-shop se zimními bundami, koupím si černou zimní bundu, která byla ve slevě, tak tím pádem si nekoupím jinou dražší zimní bundu. Jo, vždycky si koupím jen ten jeden. To znamená, že pokud já dělám AB testování, tak by to mělo být primárně na produktech, které spolu vlastně nějakýmkoliv způsobem nesouvisí. Dobrý příklad je třeba dámské a pánské oblečení, dámské a pánské boty. Já můžu vytvořit AB testování ceny vlastně na pánských botech, na dámských potom nechat, jak to mám. A druhá věc je potom sezónnost, kdy pokud já třeba sleduju prodeje telefonů v červenci, v srpnu a potom září a říjnu, kdy mám sezónu, tak mi logicky z toho výkyv před těma Vánocema. Což ale není pro mě úplně relevantní údaj. Protože samozřejmě zase to zákaznické chování je úplně jiný v tomhle případě. A zároveň v momentě, kdy já dělám AB testování produktů, nebo ceny těch produktů, tak musím vnímat, jestli ty produkty náhodou nejsou komplementy, což vlastně znamená, že já pokud si koupím jeden produkt, tak k němu dokoupím i druhý. Dobrým příkladem je třeba, když si koupím PlayStation, a tak si na něho samozřejmě logicky koupím komplement ve formě dalších her na tu konzoli. A dalším důležitým prvkem je potom ten časový šum, který říká, že vlastně čím déle já ten test dělám na cenu, tím víc datového šumu mi tam jde do toho testu. Tím pádem já doporučuji ten test provádět maximálně vlastně po dobu jednoho měsíce, díl už ne, protože pak už se dostáváme do úzkých a ty data budou velmi zkreslená. Garbage in, garbage out, což je takové naše oblíbené slovo, které se stahuje k tomu prvnímu mít data v pořádku. Dostáváme si, tady většinou v tomhle kroku se odhalí, kdo ty data má špatně, protože v momentě, kdy já dělám test, ale vstupuji mi do toho nekvalitní data, například mi chybí někde data o prodejích nebo o konverzích, tak mi vlastně vyjde naprosto iluzorní výsledek, naprosto něco odlišného od reality, což může mít potom fatální následky. A v poslední řadě je klíčový mít dostatečný testovací vzorek těch produktů, které já testuju. A pokud já sleduju například počet prodejů během jednoho měsíce, tak je dobré mít těch prodejů, dejme tomu 200 minimálně, jo, spíš určitě více. Pokud dělám test na prodej telefonů a prodej se mi dva měsíčně, pravděpodobně ten test nebude vlastně odpovídat realitě. Dostáváme se na závěr a na vlastně poslední část kuchařky, kterou jsem pro vás namíchal, a která vlastně říká, v momentě, kdy je správná doba řešit pricing, víte, že máte kvalitní data, máte dobrý traffic, máte pořádek v datech a máte dobře nastavenou marži, víte, co vás stojí, jaké máte náklady, a tak potom si vyberete, jaká strategie cenová je pro vás vhodná, jestli ruční nebo na základě pravidel, kterou jsme si ukazovali, nebo umělá inteligence, a potom otestujete, co vám ta daná změna přinesla. A aplikujete si dobré KPIčka, to znamená, co vám vlastně jde, jde vám o obrat, jde vám o průměrnou marži. A na základě toho testu potom vyhodnotíte, co vám to přineslo. A podle těch výsledků potom upravíte tu vaši strategii cenovou. Pokud vám výsledek vyjde dobře, tak věřte tomu, že je vždycky prostor ty strategie zlepšit. Mám přesně 30 minut, co mluvím, což bylo dle kolegyně z Shoptetu tak nějak jako limit toho, jak dlouho bych měl hovořit. Já moc děkuju všem posluchačům a teďka budu hrozně rád, kdyby cokoliv vás zajímá, pokud byste mi položili nějaké otázky, které bych mohl odpovědět.
Kolik stojí váš nástroj? Ten náš nástroj je vlastně poměrně komplexní, bere v potaz vlastně všechny tady ty tři parametry, které jsem říkal, to znamená dobrý datový vstup, rule-based přeceňování a vyhodnocení. A tu cenu vám nemůžu říct, protože je velmi individuální podle klienta samozřejmě, ale pohybuje se nějak spíše v desítkách tisíc korun. Funguje též přes Heura jako cenový automat. Ne tak docela. Vím, že o tom, co vím o cenovém automatu, tak vlastně pro jeho fungování je Heura naprosto klíčová. A on v podstatě řeší i positioning na Heurece, pokud to říkám správně. Pokud ne, tak se velmi omlouvám. Tu informaci nemám jakkoliv potvrzenou. Každopádně Disivo je nástroj, který řeší tu cenotvorbu. Takže i pokud by nebyla k dispozici Heureka, tak stále to přesměvání je možné dělat právě podle těch dat o konverzích, právě toho dat o poptávce, o skladovosti a dejme tomu i případně máme některé modely na elasticitu poptávky a redukční modely výprodeje, sezónní modely a podobně, které v té cenotvorbě jsou zahrnuté. Takže abych vám pověděl, nefunguje, respektive funguje, bere Heureku v potaz, ale není závislá na Heurece. Tak. Ráda bych se zeptala, zdali má cenu toto dělat, když máme na e-shopu do 100 produktů, které nikdo jiný neprodává, protože máme exkluzivitu do zahraničí. V každém případě má cenu se těm cenám věnovat, testovat je a otestovat si, jestli má spíš, je spíš pro vás lepší jít přes obrat nebo marži. Pokud máte 100 produktů, tak bych spíš zvážil asi ten ruční zásah a tu kombinaci toho zboží znalectví a toho datového vstupu, jak jsem o něm mluvil. A ze zkušenosti vím, že nasazení právě takových komplexnějších nástrojů zde nebývá, no zde bývá možné, ale vyjde v podstatě na stejno, jenom víc nákladově, než ten ruční zásah. Pokud víme porovnat ceny i s Alzou, která není na Heurece, víme nastavit pravidlo, aby jsme kopírovali jejich ceny, alebo byly o 1% lacnější. Ano. Ten, když to vemu na ten náš produkt, tak jak jsem říkal, my jsme schopni sledovat i Alozu a jsme schopni mimo těch pravidel o výkonu a podobně se vlastně cenově napíchnout na jakéhokoliv konkurenta. Jo, může to být Alza, může to být MOL, může to být cokoliv vás napadne v podstatě. Jinak ještě k tomu doplním trošku z praxe doporučení. Je občas vhodné se napojit na konkurenta a to, co já doporučuji, tak je stanovit si v tom rule-based nástroji nějakou minimální marži, pod kterou já jít nechci. Jo? Když to vemu na příkladu, pokud Alza náhodou zapomene připsat nulu k nějaké částce a bude prodávat iPhone místo za 20 000 za 2 000, tak vy byste ji potom kopíroval až dolů, což se reálně na český e-commerce dělo nějakou dobu a my toto vlastně, nebo tohle, já potom doporučuji mít primární nějakou cenovou hladinu nákupka, že ta cena nikdy nepůjde pod nákupku a sekundární mít nastavenou nějakou minimální přirážku, po kterou já jít nechci. Na základě čeho váš program, čeho ví váš program na 100%, že se jedná o rovnaké produkty. Při tom páringu, který my děláme, tak kladem důraz na to, aby byly splněna kombinace parametrů. Pokud je to například název, může to být nějaký konkrétní identifikátor typu EAN nebo part number. A pokud si ten nástroj jistý není,
tak buď vám vlastně doporučí ty data spravit na vaší straně, nebo zlepšit potom ten integrátor těch dat, to znamená ten tu propárovatelnost, který vlastně se stará o to, aby byl správně propárovatelný ten produkt. A případně ještě možný nasadit něco jako manuální párování, což máme také k dispozici. Což říká, že pokud máte jeden produkt a na půlce obrazovky a druhý identický produkt, tak vy je můžete rozhodnout manuálně, jestli je to identický produkt nebo není. Zatím teda nemám žádné otázky už. A i u vás se platí na základě počtu produktů, u kterých máme nastavený automat. A ohledně té ceny, tam už bych to prosím řešil individuálně. A tam vstupuje trošku víc parametrů, než jenom počet produktů. A takže určitě, Ivane, pokud se mi ozvete, tak vám velmi rád nějak s tomto cenu nastíním. Akorát bych k tomu potřeboval pár informací. Dokážeme pracovat s chiptetem, ano. Tak, perfektní. Pokud tady nejsou žádné otázky, zatím už se mi tady neukazují žádné otázky v chatu, tak bych chtěl moc poděkovat všem, kdo se přidali na webinář o cenotvorbě. Doufám, že si z té kuchařky, kterou jsem vám připravil, aspoň něco odnesete. A i teďka v pátek odpoledne, kdy všichni už myslíme předpokládám trošku jiné věci, tak vám třeba večer utkne v hlavě, jak se dá cenotvorba posunout trošku na vyšší úroveň. Tak moc vám všem děkuju a mějte se pěkně.